Ahoj, nacházíme se na jubilejním 10. ediktu s podtitulem The Festival, který je vyvrcholením podzimní ediktu. Kubově známému především pod pseudonymem Nobody Listen se touto sérií podařilo vyplnit díru mezi klubovými akcemi v Česku. Že edikt je akce se vším všudy, při které spadne i strop, už víme. Pojďme se ale podívat, co dokáže edikt s hokejovou halou. Co podle tebe znamená edikt? Závislý. Takže. Závislý, ano. Kolika ediktů jsi se zúčastnil a který se ti líbil nejvíc? Tohle je můj první a líbil se mi nejvíc. Jo, nad tím jsi spokojený. Máte za sebou AGX Tour. Jaký hodnotíš porovnání s obyčejným koncertem organizovaným promotérem? Tak to jsou nebe a rudy, víš jak. To se nedá prostě... AGX Tour byla našlapaná po stránce zvuku, vizualizace a hlavně dvouhodinové show, kterou jsme dali. No a to nejde srovnat. Je to všechno úplně jako jinak řešené, vypadá to jinak, funguje to jinak, zvuk, hudba, show a tak dále. Ale ještě to nejsem schopný úplně zhodnotit, co jsme včera skončili a ještě jsem se nestihl zamyslet. Prozraď nám něco na Sergeje, co nikdo neví. Všichni ví, že to je notorický hustler a dealer. Ne? Edikt. Smažák nějaký, ne? Kolika ediktů jsi se už zúčastnil a který se ti líbil nejvíc? No, tuším, já jsem se zúčastnil hodně, protože jsem teďko jezdil turné. Několik zastávek jsem byl special guest, takže tam fakt nevím kolik. A nejvíc jednoznačně teď to, co se tady stalo, o tom se budou třeba, já nevím, doufám, za třeba 100 nebo pár set let učit děti. Ve té společnosti je dost často Tesla. Dočkáme se spolupráce? Určitě nejenom jedný spolupráce. Je tam úzká spolupráce a hlavně lidsky jsme si sedli docela dost. I jakoby já, mý boys, jako fakt stroje, Radoš. Jak bys řekl, Radoš? Tesla, ty skurvený buzerant, keď prijem do Žiliny, tak tě vyjebem. Do píče. A co nesmí chybět na tým backstage? Musí to mít bílej popel. Dneškem končí Edikt Tour, která probíhala po celém Česku. Je rozdíl dělat Edikt v Praze a v jiných městech? Určitě. V těch malých městech ty lidi jako nejsou zvyklí za A platit ten vstup, který byl na Edikt Tour. A v té Praze jsou ty lidi jako nabitní jako nobodyho, že jo. Takže se přijde mnohem víc lidí než v těch malých městech. Máš už teď v hlavě představu, kam dál by to šlo posnout, například při 20. ediktu? Určitě O2 Arena. Jsme lepší než Marpo, takže to vyprodáme dřív. A slyšela jsem, že k Tour vznikal i dokument. Jak je koncipovaný? No, je to krásný dokument o tom, co se tam dělo, no. Kdy se ho dočkáme? Hele, měl by někdy okolo Vánoc, podle mě. Jak jsem si jistý. Jaké máš plány na 2018, ať už v rámci hudby i mimo ní? Chtěl bych tě pozvat na rande, že jo, v roce 2018. A co nesmí chybět ve tvojí backstage? Můj backstage samozřejmě ty. Jaká byla tvoje tour po Asii? A super, pojď se mnou na chvilku. Jo, a já jsem viděl takovou krásnou fotku, kde jsi s tvojí přítelkyní u vodopádu. Ano. Je to vážný? Ano. Budou zásnuby? Nevím. Proč? Nevím. Proč? Jakoby? Nýbrž? Poněvadž. Ano. Ano, takže budou zásnuby? Ne. Proč? Nevím. Máš jí rád? Nýbrž. Máš jí rád? Poněvadž. Máš jí rád? Jakoby. Líbí se ti? Ano. Máš jí rád? Ano. A je to tady ta holka, co tě objímá? Ne. Proč? Protože. A tohle se ti nelíbí? Ne. Proč? Protože je blonďatá. Vy jste prej blonďatá.
Takže se nelíbíte tady Martinovi. Proč jste blondětá? Martine, proč jsem blondětá? No. Protože jsem moderátorka Refresheru. Vy jste moderátorka Refresheru? A ty? Já jsem taky moderátor Refresheru. Aha. A proč šilháš? Já nešilhám a budete spát dneska u mě. Nebudu. Podle tebe znamená edikt? Edikt, to je kult. Takže pro mě to znamená kult. Na kolika ediktech už jsi byl a který se ti líbil nejvíc? Byl jsem na jednom ediktu tady a líbil se mi nejvíc. Takže spokojený. Takže spokojený, jo. Poprvý a myslím, že ne naposled. Jak jde detox? Projevilo se to nějak v rámci tvorby například? Určitě, v rámci tvorby se to projevilo dost, nahrál jsem asi třikrát tolik věcí, než kdybych na detoxu nebyl a detox je skvěle. Spoustu lidí si myslí, že trpím, ale netrpím. Naopak si to užívám. A co nesmí chybět ve tvojí backstage? Mí lidi z Chebu, Západ, udělej bordel pro Cheb! No, udělal jsem sám.